Dobrý večer, fanoušci. Jiří Zelenka, dneska jeden zlatý kanadský bod, ale Jirko, shodneme se, že Jičín dneska víc než vyrovnaný soupeř. Já si myslím, že hráli výborně a my jsme zaspali první 2 třetiny, protože z naší strany to byla tragédie a museli jsme si to v kabině po druhé třetině říct, že takhle prostě si chceme, aby v Trutnově zůstali 3 body, tak takhle hrát nemůžeme. Povedlo se nám to stáhnout, pak jsme dostali ten hloupý gól, ale prostě povedlo se nám dát na 3-3 a prodloužení vyhrát, takže pro nás zlatý 2 body a zaplať pánbůh za ně, jsme nemuseli mít těch 20 sekund před koncem ani žádný bod. Co dělat, když Jičín hrál takhle podle mě hodně organizovanou obranu? Myslím si, že byli důslední a poměrně rychlí. No, na to je jediný lék, prostě nastřelit a jít zatím, no, ale stojí to strašně sil, protože když vám to nastřelí, to nechytnete, oni vám to vymlasknou zase naspátek, tak zase jedete celý bazén naspátek, zase to tam nahodit. Je to hodně náročný, no, ale prostě oni potom odcházeli už síly a my jsme měli trošku víc navrch, takže zaplať pánbůh, že máme ty 2 body. A ten zlatý tvůj bod, tam to vypadalo, že celý prodloužení, když jsi byl na ledě, hledáš Šimondu, aby on do kasičky něco zazvakal? No to samozřejmě do kasičky, to pak na konci sezóny bude nějaká paráda, takže to určitě, ale já jsem tam měl vlastně před sebou toho hráče a prostě jsem nechtěl střílet a Šimonda tam byl volný vždycky, takže prostě já nejsem žádný hamoun a prostě jsem ho tam viděl, tak jsem to 2krát tam dal, poprvé dal tyčku a po druhý nám to tam spadlo, takže mu gratuluju ke gólu a budeme děkovat, že nám něco dá do kasy. Dobře, díky a hodně štěstí.